Tady nastává problém speciálně v létě u batolat, když mají ty lidé na zahradách zapuštěné bazény. Je to problém teda toho utonutí. V té literatuře se dá přečíst, jak se na to dívá Světová zdravotnická organizace. Potom je ta otázka v té Evropě, tady vidíte ty věky. Každopádně teda u těch dětí je to ta smrt, tonutím je rychlá a tichá, to dítě nebojuje, nekřičí o pomoc a tak dále. Na internetu jsou záznamy, kdy se jedná normálně o velké bazény, kde je plno dospělých i dětí a najednou tam vždycky za kroužkou mrtvé dítě a nikdo si ho nevšimne. Ono vypadá, jako když splývá. Tady se jednalo o dítě teda v batolecím věku. Vidíte, byl narozen v říjnu 19 a zemřel teda v srpnu 21. Já jsem se díval na tu statistiku, která je ale kódována tady utonutí, utopení při pobytu v bazénu nebo po pádu do bazénu. Je to od toho roku 20, tady jsem to dal do toho roku 15. Takže takhle to vypadá tímto způsobem a tady ta velká čísla, to je otázka přírodní vody. Tohle byl ten bazén, kdy došlo k té smrti, byl hluboký 1,23 metrů a tady ten okraj byl 11 cm a v podstatě k tomu okraji z té vnitřní strany byla hladina té vody. V to dítě bylo převezeno na urgentní příjem, na emergency. Samozřejmě byla použita letecká záchranná služba. Jak dlouho vlastně to dítě v té vodě bylo, se moc nevědělo. Každopádně teda se udávala doba, kdy to dítě nebylo spatřeno mezi 15 až 20 minutami. Když matka zjistila, o co se jedná a tak dále, tak samozřejmě skočila do té vody, dítě dala pryč z té vody a tady vlastně volali zdravotnickou záchrannou službu v této době 19.30 a od začátku vlastně už byla asystolie i tím transportem ve vrtulníku. A co se týká tady ve fakultní nemocnice, tak ten vlastně už se ta situace nedala zvrátit a došlo k té asfyktické zástavě a k té smrti zhruba za hodinu potom volání. My využíváme laboratoř forenzní radiologie a pana profesora Baxu, který dělá tyhle ty snímky a hlavně je hodnotí. To znamená, my u těch utonutých vidíme tady tu tekutinu, v tomto případě v maxilárních sínech. Takhle byly popsány ty ostatní. A samozřejmě se tam jednalo o známky maligního edému. Pro nás je tento snímek, a nejenom v tomto případě, ale u těch utonutých, velmi důležité, protože ty zase budou letní měsíce a tak dále a tam nastanou problémy, když bude po několika týdnech třeba tělo ve vodě, ještě nahé, to jsou takové ty nepříjemné případy pro soudní lékaře, protože základní otázka je, jestli ten člověk v té vodě žil nebo nežil. Ty plíce jevily takový ten klasický obraz, co my vidíme, to vzedmutí a tak dále u těchto utonutých. Mozek měl 1300 gramů, což bych řekl, že tak dospělého. Samozřejmě ohromný edem, maligní edem, situace byla infausní. Tak, co se týká těch vysvětlení, to dítě mělo běhat po zahradě s dalšími dětmi a úplně typické, když si čtete tyhle ty případy, že ta matka jde dělat kafe někomu nebo si dělat kafe. Problém je, kde byl ten táta, to nikdo nevěděl a v té době vlastně to byla rodina, čtyřčlená a přijela k ní další čtyřčlená rodina. A ten pán z té druhé rodiny vypovídal, že odběhl teda za svou dcerou a pak to vypadalo tím způsobem. A každopádně to sdělení bylo, že vůbec neví, jak se mohlo stát, nedovedou si to vysvětlit.
obdobně ta maminka vysvětlila, že to dítě, že bylo opakovaně poučený a tak dále, že nesmí k tomu bazénu, ale psychiatři a dětští lékaři vám řeknou, že toto dítě za asi to nepamatuje, vůbec to nemusí vnímat, takže spoléhat na to, že něco řeknete batoleti vůbec nelze. Ta bezprostřední příčina smrti ta byla jasná, my jsme samozřejmě tady jenom, to je pro doplnění, omlouvám se lékařům, my jsme to tam vždycky museli nějakým způsobem té policii vysvětlit, protože oni některým věcem nerozumí. My jsme dostávali otázky vždycky v opatření od policie České republiky, tady byla také nařízena soudní pitva. A tady vlastně platí v tom batolecím věku ta zásada, že nikdy nenechává děti bez dozoru dospělé osoby. To je zásadně důležité. A bohužel teda nedochází k úmrtí jenom v tom bazénu, ale je to i problém těch různých bazénků doma nebo vany, když se ty děti koupou. Já když učím mediky, tak jim to vysvětluju, že pouhé 2 cm vody stačí na to, aby to dítě utonulo. Tady je ta věc, že vždycky by měl být teda náležitý dohled nad tím dítětem. Další věc, to, co vlastně už mluvil primář, je o té trestní odpovědnosti. Ty rodiče, vždycky se uvažuje o obvinění ze spáchání trestného činu usmrcení z nedbalosti podle toho paragrafu. Je rozdíl samozřejmě, jestli dojde k utonutí dospělé osoby, pokud bych vynechal sebevraždy a tak dále, tak je to považováno za nešťastnou náhodu. Ale u toho dítěte se vždycky řeší náležitý dohled. A celá ta problematika teď je v tom novém občanském zákoníku, kde je rozpracován význam té rodičovské odpovědnosti. Takže tady jsou tyto věci, samozřejmě tady je ten limit toho, to znamená, vždycky je to posuzováno a ty primárně teda dochází k tomu obvinění, ale pak se vlastně, jak říkal primář, ve většině případů, protože to je už ta tragédie, úmrtí toho dítěte to zastaví, ale je tady ten problém ze spáchání trestného činu usmrcení z nedbalosti. Mám dojem, že doteďka se ještě řeší nějaké ty vietnamské děti a tak dále. Tam byl ten problém, že ty rodiče vůbec k soudu nechodili, chovali se tak zvláštně a tak dále, tak nevím, jakým způsobem se teda soud s tím vypořádá. Takže to je k této problematice všechno.